Takže zdravím všechny, já jsem Vogue, vítám vás u další videjka a tentokrát tu máme update z Clash Royale. Tak, jak určitě víte, tak jsem netočil sneak peeky, protože nějak nebyl čas, příležitost. Prostě jsem se na to asi vykašlal, nevím, to je jedno. No a rozhodl jsem se, že místo toho tady dáme teda takový after update video, jako vždycky. Ale s tím rozdílem, že tentokrát tady ještě nejsou odhaleny všechny karty a my se je pokusíme odhalit, jo? Takže na to všechno se dneska podíváme a myslím si, že můžeme začít. Tak, přijdeme tady do složky inbox, new content, tak tady asi nic psát nebudou. Dobře, tak to uděláme trošku, bude to asi trošku složitější, ale budu si muset poradit sám. Tak, ještě ale než probereme takový ty nový karty a takhle co přibyly, tak samozřejmě tady byl i nějaký balanc, tak se podíváme, co se nějak tak ještě změnilo ohledně trupu. Tak třeba, když máte Ice Spiritku, tak vlastně freeze, trvání toho freezu od Ice Spirita bylo sníženo na 1,5 sekundy ze 2 sekund. Takže je to opravdu veliký mínus, to máte o 25% míň času, když je tak vezmete, protože Ice Spiritka je opravdu strašně dobrá, na to, že to stojí jeden elík, tak to zmrazí a všechno se postará na fakt dlouho. Takže to je trošku blbý. Potom pokud hrajete s Ice Golemem, tak je tady jedno velký plus pro vás, protože dead damage, takový to když umře, rozprskne se, tak taková ta damage z toho bude teďka zvýšená o 74%. Potom Rage Spell, jakože z Lambra a prostě i ten spell a takhle, tak ten efekt vlastně toho trvání a celkově vlastně ty síly bude zvýšený ze 30% na 35%. Potom tady máme Inferno Tower, tady to bylo trošku... Tady prostě u Inferno Towerky se životy, nebo hitpointy prostě ty towerky sníží o 6%. To by bylo teda z toho balancu všechno a my se jdeme podívat ještě na ty kartičky. Tak, pokud jste viděli stream s Raxem, tak tam jsme tady ty všechny sneak peeky jakože četli, ale myslím si, že to tady, když už máme tady tohle video, tak to můžu přečíst všechno najednou. A první sneak peek teda byl na přátelštější friendly battles, řekněme. Protože, jak jistě víte, tak doteďka vlastně byly friendly battles takový, že pokud jste byl level 12 třeba a šel jste třeba do friendly battle, tak vás to snížilo na level 9, ale pokud jste byl třeba level 7, tak vás to na level 9 nezvýšilo a byl jste ve velký nevýhodě. Takže tentokrát to bude tak, že vlastně se i ty karty, i ten tvůj level, nebo váš level, já nevím, se prostě dolevlí, takže pokud bude hrát třeba level 12 s levelem 6, tak se to dolevlí a odlevlí tak, aby proti sobě hráli dva hráči level 9 se stejnýma kartama. Kartama jako levelama těch karet, což je vlastně takový asi pro někoho lepší. My silnější, řekněme, máme takovou nevýhodu třeba co se týče Grand Challenge, protože tam když přišel nějaký level 8 s nízkýma kartama, tak to byla velká výhoda. Teďka se mu to teda dolevlí, takže to je trošilinku horší. A novinka ještě ohledně toho prvního sneak peeku a těch bitev a takhle, tak je ta, že pokud budete mít rozkliknutou nějakou battle, friendly battle třeba, nějakých dvou kamarádů, tak neuvidíte elixír bar toho, proti komu bojuje ten jeden. Prostě dám příklad, podíváte se ze strany mě, jak bojuju s Petráčkem a neuvidíte Petráčkovou elixír, protože to bude prostě zakrytý, třeba když se někdo s někým bude volat, aby mu to neprozrazoval, nevím, prostě takhle to je a bude. Druhý sneak peek jsou teda čtyři nové karty. Bude to teda Tornado, který bude dostupný 11.11.2016. A potom jsou tady ještě jedna common karta, jedna legendary karta a jedna epic karta. S tím, že unikly asi nějaký informace a dneska se dokonce podíváme na gameplay s těmahle novýma kartama. Takže to všechno ještě uvidíme. Ještě dodám k tomuhle z tomu sneak peeku číslo 2, že každá karta bude ta nová karta bude odhalována jednou za dva týdny, takže asi ještě 8 nebo 6 týdnů bude sakra trvat, než odhalí všechny ty karty, což je pěkně debilní, ale natahujou si to prostě. No a potom requestování místo 8 hodin bylo sníženo na 7 hodin, takže když si vlastně hodíte request, tak další request budete moct místo 8 hodin už za 7 hodin. No a potom je tu sneak peek číslo 3,
nějaký special eventy, jako by těch challenge tournamentů a všeho bylo málo, tak je tu ještě nějaký King's Cup. Bude to vlastně o tom, že je to časem limitovaná challenge se speciálníma pravidlama. První možný vstup do toho King's Cupu, do toho turnamentu, do té challenge prostě bude zadarmo. Máte to asi jako nějaký dárek, takže nějak toho využijte a nepokakejte si to. A bonusový info ještě k tomuhle poslednímu sneak peeku je to, že od teďka, když půjdete s někým battle a budete mu chtít dát vlastně mute, budete si ho chtít mutnout, tak jak jistě víte, tak do teďka to bylo tak, že když jste si ho mutli a on něco napsal, tak se tam ještě objevily takový tři čárky, jakože fakt něco píše, tak to bude teďka mutnutý úplně a nebudete vědět o ničem, že něco napsal. Což si myslím, že je opravdu dost dobrý. No a já to nebudu zdržovat a jdeme se teda konečně podívat na ten gameplays. Ty vole, co jsem to řekl? Co jsem to sakra řekl? Ne, já jsem vadnej. Na ten gameplay s těma novýma kartama, prosím už pěkně, sakra! Tak, na YouTube se teda nachází pouze jedno jediný video s gameplayem s těma novýma kartama a nevím, jestli je to pravda nebo není. Ale opravdu hodně si myslím, že to pravda je, protože to, co teďka uvidíte, si myslím, že by jen tak nějaký týpek v malování nedokázal naanimovat. A myslím si, že tady to už je opravdu pravdivý. Tak, nový karty teda budou Tornádo. Potom tady bude Electric Wizard. Vůbec nevím, jako proč další Wizard, tak bych bylo fakt málo. Potom Elite Barbarian. A potom Clone Spell. Tady ty neuvěřitelné věci teďka přibydou. A podíváme se teda, jak to všechno bude. Takže máme tady teda Tornádo, který bude odstrkovat, řekněme, ty trupy, bude se kolem nich furt točit nějaký ten hloupej vítr. S tím, že to bude dávat i nějakou minimální damage, mám pocit, že jsem někde vyčetl, zaslechl, že to bude dávat damage po sekundách, něco jako poison. Potom tady budou Elite Barbarians, který budou stát 6 elíků a budou to vlastně dva barbaři, který budou údajně, nebo jak můžete taky vidět, budou opravdu hodně silný a budou mít i hodně hitpointů, takže to asi z barbaru. No a potom je tady Clone Spell, který dokáže vlastně cokoliv naklonovat. Nevím, jaký tam jsou pravidla, z Clashka to všichni známe, ale nevíme, jako jak to bude, jaký tam budou pravidla, jako jestli, že třeba pošlete 4 barbary, tak hodíte Clone Spell, těch barbarů, ty barbaři se naklonují 2 a potom hodíte Sparkyho a ten se naklonuje 1. Tyhle ty pravidla opravdu nikdo neví, ještě to není vůbec vlastně oficiální, tohle to všechno teprve uvidíme. Potom je tady teda poslední Electro Wizard, nebo Electric Wizard, nebo já nevím, Wizardu už je tady fakt hodně. No a ten bude dávat takový blesky, prostě udělá blesk. A ten ty trupy zmrazí na chvilinku, dá jim samozřejmě i nějakou damage a bude to taková, jakože si myslím, že bude to splash damage, jak taky můžete vidět. Tak, tohle z toho by asi z tohohle z toho gameplaye, ne gameplay, gameplaye, ano, gameplaye, a z tohohle z těch semhlece snípíků mohlo být všechno. Já doufám, že se vám tadyhle z toho videjko líbilo, pokud ano, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. Já se na vás teda těším zase u další videjka, mějte se krásně, uživejte update, těšte se na karty a ahoj. Čau vlastně, čau.